Dalo se mi do ruky osvědčení, vysvědčení a přesvědčení, že Pivní republika, střední odborná škola alkoholní, Vypítno u Suchánku 10/12, okres Rumovenkov, vystavuje vysvědčení Krocanovi / Fíkusovi 30. února 1902 otazníky, rodiště neznámého a rodné číslo 158, že v prvním pololetí měl chování v opilosti opičí a prospěch v povinných předmětech, jako byl pivní jazyk, vinný jazyk, pivouka, vodkověda, rum matematika, promilověda, kriglistika, fernetie, šampusologie, alkoholní výchova, restaurační výchova a hospodské činnosti, konče břišní výchovou, měl zajednat. V druhém pololetí chování v opilosti do mrtva, pivní jazyk výpitný, vinný jazyk výpitný, pivouka byla chválipitná, vodkověda byla nepropil, to bylo takový nepropilný, rum matematika byla tak propil, promilověda byla výpitný, kriglistika byla výpitná, fermetie byla nepropil, šampusologie tak propil, alkoholní výchova výpitný, restaurační výchova chválipitný, hospodské činy chválipitné a břišní výchova neklasifikována. Tímto bych panu Krocanovi udělil toto vysvědčení s tím, že při prvním pololetí v nepovinných předmětů zájmových útvarů spaní na stole nebylo klasifikováno, šavlový tanec též nebyl klasifikován, ale ponocování bylo propil, zborový spit výpitný. Samozřejmě, že v prvním pololetí nechá se drbat, bylo 2 výpitné a ani hlídkaření výpitný nebylo marný. A v dnešní hodině bylo 8, neomluvené 2 samozřejmě, já to zkrátím, ale má tady, vidím, pochvalu za včasné uléhání a pochvala za výrobu elektřiny, což ne každý by mohl mít, že? Ale doložka žákyně, propil nebo nepropil 5 let povinné restaurační docházky za rok 2003, Krocan samozřejmě splnil. Ještě přešli to druhý poletí, až to tak je dobrý. Takže spaní na stole nebylo, takzvané čelíčko nebylo klasifikováno, šavlový tanec též ne, ale ponocování propil do chválipitný, což je teda velmi docela dobrý výkon, si myslím. A zborový spit byl výpitný, jako v prvním pololetí. Nechává se drbat, byl výpitný, no samozřejmě výpitný, a antihlídkaření bylo velmi výpitné. A prosím ještě, teda budou tady ještě nějaký ty pochvaly. A pochvaly budou. A abstinenční hodiny samozřejmě omluvené 23, neomluvená žádná. Takže. A celkový propil s vyznamenáním. A teď ty pochvaly. Pochvala s vyznamenáním, vyznamenaná oceněním. Pochvala za účast na cizojazyčném kurzu musí být nejvýše povznesena, páč pánu šumí asi pravděpodobně anglicky. A ještě to jedna pochvala. Pochvala za automatizaci výroby elektřiny. Já vůbec nevím. Ale bylo to napsané v elektrárna Soutněník 31. ledna 2009. Generál Elena 1, Grand Frisco. To podepsal. Pan ředitel asi. Takže Krocane, to je vysvědčení za celou tu dobu, co tě znám. Všecko nejlepší. Krocan. A ještě teda samozřejmě za to, že já jenom nahlídnu, knížka, kterou věnoval ředitel školy Frisco. Pan ředitel Grand Frisco věnoval Krocanovi tady knížku Kapesní průvod s krizovými situacemi doma i v zahraničí. Co dělat? www.ochranaobyvatel.cz